Jako jak by to nachopila a rychle jako asi po půlce další kontejner. Ale tenhle kontejner mi trvalo se sumírovat rozhovory půl roku, protože prostě jsem hledal informace, doplňoval informace, odpočíval, nechtěl se mi všechno nějaké konky fošeny. Dneska je 10.12. Máme tady, dejme tomu, strašný Vánoc a já se pouštím do tohohle kontejneru, takže kontejner se zřejmě vyjde až po půl roku. Uvidíme, jako bude jako docela nový, takže snad to bude v pohodě. No a dneska se podíváme na herní sérii Drakensang. Na to, jak podle mého je ta série oblíbená, zejména poslední hra Drakensang Online, tak jsem na YouTube ani nikde jinde nenašel pořádný dokument nebo historii nebo vzestup a pád této série, takže jsem si řekl, že to jak se smolím a přinesl český dokument o téhle hře. Já doufám, že se vám to bude líbit. Přeju vám krásné Vánoce, šťastný nový rok, protože fakt nevím, že to vyjde. Sedněte si, dejte si kafičko a užijete video. Zatím, čau. The Dark Eye, neboli Temné oko, je německá stolní RPG hra, vydaná v roce 1984 filmou Schmidt-Spiel und Freising. Tato hra byla inspirována populárními světy, jako je Dungeons & Dragons, a byla navržena tak, aby poskytovala hráčům bohatý prostor pro tvorbu příběhů a dobrodružství. Jde o jednu z nejvýznamnějších stolních her v německy mluvících zemích a stala se základem pro mnoho následných herních projektů, včetně videoher. Radon Labs bylo německé vývojářské studio sídlící v Berlíně. Společnost byla založena v roce 1995. Byl Bildrutem a Andreem Blechschmidtem. První hru studio vydalo už v roce 1998, a to Urban Assault. Avšak jednu ze svých nejúspěšnějších sérií započali až o 10 let později. Drakensang The Dark Eye je první hrou ze série Drakensang, který byl vydán v roce 2008 studiem Radon Labs a běží na Engine Nebula Device. Hra se úzce inspirovala německým stolním RPG The Dark Eye, kterým se mnohé herní prvky, postavy a svět inspirují. The Dark Eye poskytlo bohatý a komplexní fantasy svět, který posloužil jako základ
pro vytvoření světa aventury. Hlavním dějem prvního dílu je vyšetřování záhadných démonických aktivit ve městě Ferdok. Hráči přebírají roli hrdiny, který je povolán, aby rozduchil tuto záhadu a zachránil město před temnými silami. Drakensang The River of Time byl vydán v roce 2010 v Německu a v Evropě. O rok později se hra podívala i do Ameriky. Druhý díl série opět běží na Nebula Device Engine. Jedná se o prequel, takže děj se odehrává před událostmi prvního dílu a umožňuje hráčům prozkoumat dění, které předcházelo příběhu Drakensang The Dark Eye. Hlavním důvodem pro vytvoření prequelu bylo prohloubit historii světa aventury a poskytnout tak hráčům nové příběhy a zážitky v rámci tohoto bohatého fantasy světa. Druhý díl zachovává autentický svět The Dark Eye a jeho detailně zpracované lokality. Byly představeny nové postavy a mechaniky hry. Největších změn se dotkal bojový systém a dovednosti, které byly rozšířeny, což přináší nové strategické možnosti pro hráče při střetech s nepřáteli. Drakensang Philison's Secret bylo vydáno v roce 2011 jako oficiální rozšíření pro Drakensang The River of Time. Jedná se o poslední čistě singleplayový zážitek v sérii a také o poslední pokyn studia Dragon Labs. Hlavním prvkem rozšíření je vyprávění o kapitánovi Azuris Philisonovi, slavném nordickém kapitánovi. Jde o jednoho z nejvýznamnějších postav historie aventury. Hráči se stávají součástí Philisonovy posádky a vydávají se na výpravu, během které se setkávají s novými výzvami, nebezpečím a tajemstvím, které obohacují svět aventury. Rozšíření přináší nové lokace k prozkoumání, včetně exotických mořských oblastí. Hráči také interagují s novými postavami, které mají klíčovou roli v příběhu. I zde se dostáváme nových dovedností, schopností a možností pro postavy. Hráči se mohou rozhodovat v různých situacích a tak ovlivnit příběh a konec hry. Již v roce 2010 Dragon Labs
mieliście pochyby z financami, avšak až o půl roku později, tedy v květnu téhož roku, tyto problémy vyeskalovaly ve vyhlášení bankrotu studia. Touhle dobou na scénu přichází další velké německé studio jménem Big Point Games a krachující Radona Labs odkupuje a s ním i práva na značku Drakensang. Big Point chtěl ze značky mnohem více peněz a tak v roce 2010 započali práce na Drakensang Online. Avšak, jak už bylo řečeno, Big Point umožnil Radon Labs dodělat již rozdělané DLC Drakensang Frozen Secret, které vyšlo v květnu roku 2011. Studio po vydání DLC bylo sloučeno z Big Point Games a tak se stali součástí týmu, který pracoval na Drakensang Online, které vyšlo v listopadu téhož roku. Téhož roku jako DLC k Řece času, tedy roku 2011, vyšel Drakensang Online. Pod hru se jako vývojáři podepsali obě studia a vydavatelem se stal Big Point. Ten představil sérii Drakensang novým způsobem. Umožnil hráčům hrát online v rámci internetového prohlížeče. Tím byla odstraněna potřeba instalovat hru na počítači a hráči mohli snadno a rychle začít hrát. Hra přešla na free-to-play, což znamenalo, že hráči mohli stahovat a hrát hru zdarma. A když by platili za samotnou hru, byly však nabídnuty možnosti mikrotransakcí. A to ve formě virtuálních předmětů, kosmetických úprav a další vylepšení. Hra zachovala klasický styl série Drakensang, což znamená, že hráči prozkoumávali fantasy svět aventury a bojují s různými monstry a nepřáteli. Jedním z klíčových prvků Drakensang Online byla možnost online kooperace. Hráči mohou vytvářet skupiny, aby společně plnili úkoly a bojovali s obávanými bossy. Byl přidán i režim PvP, kde hráči mohou poměřit své síly a duelovat proti sobě. Do hry byl přidáván pravidelně nový obsah, mise a události, aby udržel hráče. V roce 2014 byl Drakensang Online přetransformován z webové hry prohlížeči do vlastního klienta, který je volně ke stažení na webu hry. Drakensang Online Rise of Valor
bylo významného šíření pro Drakensang online, které bylo vydáno v roce 2016. Toto rozšíření přineslo do hry nový obsah, který hráče zavede do temnějšího a nebezpečnějšího prostředí, kde se museli postavit hrozivému protivníkovi jménem Balor. Rise of Balor změnilo atmosféru hry tím, že hráče přeneslo do nové kontinentální oblasti s temnějším a strašidelnějším vzhledem. Hráči se ocitli v epickém souboji, ve kterém se museli postavit samotnému Balorovi, démonovi ohrožující svět aventury. Rozšíření přineslo také nové třídy postav, což umožnilo hráčům rozšířit svůj herní styl. Nové třídy byly výzvou a poskytovaly nové dovednosti a schopnosti. To dávalo hráčům možnost vytvořit si postavu, která nejlépe odpovídala jejich herním preferencím. Rise of Balor přineslo do hry nové questy, úkoly a výzvy, které se vázaly k hlavnímu příběhu rozšíření. Hráči se museli zapojit do nových dobrodružství a bojovat s novými druhy nepřátel. Rozšíření také zahrnovalo změny v herním balanci a systému, což mělo pozitivní vliv na celkový herní zážitek. Hráči museli aktualizovat své strategie a taktiky, aby se vyrovnali s novými výzvami. Dostáváme se do roku 2021, kdy hra zažila svůj velký úpadek. Na začátku roku se totiž celý tým okolo Drakensang online na nějakou dobu odmlčel, a to i s aktualizacemi. Poslední totiž vyšla 12.7.2021 a hráči se začali obávat, že hra na dobro zapadne v dějinách online RPG her. Až po dlouhých 3 měsících se na webu hry ukázala zpráva z 9.9.2021, kde nový tým, který byl přidělen ke hře, láká na 10. výročí hry. Není zde podepsán ani Dragonlabs, ani Big Point. Je jen napsáno váš nový DSO tým. Po tomhle oznámení se na webu hry nezobrazovaly po zbytek roku 2021 a i v průběhu roku
2022 žádné aktualizace k eventy, jelikož všechen nový obsah byl převeden na oficiální Discord hry, kde byly nadále sdíleny tyto důležité informace. Až 16. listopadu roku 2022 se začalo něco dít. Na Steam přibyl titul Drakensang Online a k tomu byla zveřejněná zpráva, že Drakensang Online bude spuštěn v předběžném přístupu na Steamu, k čemuž byly přislíbené nové aktualizace a lepší optimalizace v průběhu roku 2023. Hra se na začátku roku testovala ve službě Steam, přičemž 14. února roku 2023 na webu hry přibyl prozatím poslední update. Od této doby se na webu hry neukázal žádný nový update. 17. května byla vypuštěna plná verze hry na této platformě. Pod Steam verzí je podepsán jako vydavatel, tak i vývojář Big Point a Drakensang Online je jejich jedinou vydanou hrou na tuto platformu. Dnes si hru můžete zahrát jak na Steamu, tak přes klient, který se dá stále stáhnout na webu hry. Dnes asi můžeme jen spekulovat, co se stalo s původními vývojáři Radon Labs. Jsou aspoň nějaké chybky vývojářů stále u Drakensang Online, nebo ne? Byli rozptýleni do jiných studií nebo na jiné projekty. A dočkáme se ještě někdy singleplayového pokračování. To jsou otázky, které asi nebudou nikdy odpovězeny. Ale jedno je jisté, že tato německá firma vytvořila RPG, které se zapsalo do srdcí mnoha hráčů po celém světě.